Funguje to? Jasně. Teda umím bouchat baráky, ale... Tak, tak, pane úžasňáku, máte tajnou identitu? Každý superhrdina má tajnou identitu. Neznám žádného, kdo by ji neměl, kdo by vůbec snesl, aby byl super ve dne v noci. No a všem, že mám tajnou identitu. Umíte si mě v tomhle představit třeba v supermarketu? Blbost, kdo by chtěl chodit nakupovat jako elastička. Super ženy mají vždycky sklon prozradit tajnou identitu. Myslí si, že to posiluje vzájemný vztahy nebo tak něco? Já na to, holka, nevykládej nic o tvým milým způsobným alter egu nebo tak něco. Radši mi řekni, že jsi super mega ultraskostná baba. A já budu šťastný. Jsem dobrý. Dobrý. Nejde o to, kolikrát spasíte svět. Pokaždé musíte zase zpátky do nebezpečí, chápete? Občas chci, aby svět zůstal v klidu, víte? Aspoň chvíli. Víc jsem jak služka, teď jsem smetla ten brajgl. Nemůže tu být čisto aspoň 10 minut? Ne, počkejte, nestávejte, ještě jsme neskončili. Občas bych asi rád jen tak prostě žil, víte? Odpočíval a měl rodinu. Mít rodinu? Žertujete? Jsem na vrcholu své kariéry, dělám se skutečnými esy. Holky, no tak, necháme spásu světa chlapům? Ani nápad. Ani nápad. Přinášíme vám aktuální zprávu. Právě probíhá ďábelská honička mezi policií a ozbrojenými muži na San Pablo Avenue. Jo, tak mám čas. Jsem vám k službám, ale radím, abyste se vzdálila. Bude to lepší. Ne, ne, je zcela krotký. Pojď dolů, počouci. Ale se dírou. Dělej. Budeš dolů. Díky, pane úžasňách. Zase jste to zvládli. Ano, jste špice. Ne, to byla maličkost. Pozor, překlínka. Loupežné přepadení autobusu. Přepadení? Ale ještě máme čas. Pánové, madam, kvítale.